Vítejte u dalšího videa, je to další díl z Badlandu, z našeho let's play. A myslím, že jsme tady skončili a vrhneme se hned na to, takže jdeme hrát. Tyjo, už po dlouhý době hraju zase Badland, už jsem ho dlouho nehrál, tyjo. Protože já to jenom točím, já jsem ho už dohrál. Ale chci s váma i natočit ten druhý den, který jsem si musel zaplatit teda. To chci taky natočit. Jo, my tam musíme hodit ten šutrák, co? Fuck. S tímhle jsem se hodně štval, to si pamatuju. Hej, jak to? Jo, to je hrozný. Někdy vás to vyrageuje jako mě. Ne, Ježišmarja. Já dneska mám nějaký blbý štěstí. Nebo nevím. No, jo, jsme tam. Dobrý. Aha, co máme dělat? Sakryš. Joha. Tak takhle to je. To je dobrý. Jsme spoutaní. Ale dobrý je, že na nás to nemůže. Takže to je plus. A teďka speedy. Tak to bylo dobrý. Adrenalin jak svině. Jsme zemřeli. Dobrý. Ale měli jsme tam checkpoint, takže super. Tak, dobrý. To si děláš srandu. Ne. Kousek. Tam se musím trefit. Aby jsme byli zase normální tam. Tyjo, hej, tam se musím trefit to. Jo, jsme tam. Ale, co to... Aha. Jo, my to musíme takhle. No, jo, jasně. Tak to bylo těsně. Hej, já jsem tam byl při to. Jo, teďka to je doufám v pohodě. Dobrý. Krásně jsme projeli. Hele. Fialovej. Dobrý. Jdeme dál. Jo, tohle si pamatuju. Jak jsem to dělal, sakra. Já musím pozbírat i ty malý ty. Jak to musím udělat? Já jsem teďka zapomněl. Tady je myslím, že nějaký. Jo, tady to je. Musíte odbouchnout tady tohle. No vám to vyjede a tady máte ty malý. Ono ty malý vlastně vám to tak odpinkne, jako když jste to bouchli. Tak. Jo. To jsem si nevšiml. Ale doufám, že na nás teďka nebude něco to. Hele, zpomalení času. Teďka to bude bolet. To zpomalení času se mi hodně líbí. To je hodně povedený. To se mi strašně líbí. To je nejlepší. Tak. Doufám, že ten Badland není moc nahlas, ale myslím, že to jede v pohodě. Je to normálně, jako předešlý díly. Tak. No nevím, jako kdy nám skončí ten... co to je? Hej. Kdy nám skončí ten level, to fakt nevím. Ale doufám, že za chvíli. Jo, my to musíme takhle. Tak to potom jo. Ale strom nějaký bláznivá.
To jsem asi neměl brát, co? Neber to. Dobrý. Zatím v pohodě. A jsme tam. Jdeme na další level. Tak, co to bude teďka? Doufám, že nějaký zábavný level. Protože mám dobrou náladu a... tak to jsme prošli tak. To nám úplně zbyl jeden. To bylo dobrý, hej. To bylo hodně dobrý. Padněte tam. Dobrý. To se spojuje. Dobrý. Teďka jich máme hodně. To byl nějaký krátký level. Tak to je dobrý. Tak jdeme na další. Tak. Ach jo. To v nás střílí. To je hrozný. Tu bude bolet. Málem. Už jsme byli centimetr od toho. Dobrý. Ne. Jo, dobrý. Já si myslím, že už jsme tam, tyjo. Prosím. Jo, zpomalení, tak to je tak to je zákeřný. To je hajzl, ten šutr. To je hajzl. Hej, to jsou svině. Tak to bylo tak. Pojďte, kámoši. Hej, já jsem to... Jo, dobrý, hej. Hej, ale ty šutry jsou fakt otravný. Hrozný. Už máme jenom jednoho kamaráda. To je hrozný, ty šutry, to se neměli dávat. Ale aspoň je to takový těžší, no. Jo, už to skončilo, dobrý. Jsem rád. Dobrý. Tak, to nás odpinklo, tyjo. To nás odpinklo. Hodně dobře, no. Hele, teďka budeme úplně mini. My se musíme vlízt do tohohle. Tak to jo. Hele, mám tam jít. Třeba se nám to bude hodit. Jo, dobrý. Ten druhej to vzal. Ale teďka bacha na to. To jsem měl. To radši beru všechno, jako. Tak, teďka to doufám vyjde. Přesně, prosím. Takový metrixy tady dělám prostě. Dobrý. Super. Tak jdeme dál. Tak. To nějak skáče, nějak skáče, mám tam asi větší senzivitu, nebo já nevím. Ale hlavně je to, že jsme dali další level. Jdeme dál. Pardon. Hele. What? To bylo divný. Proleto. Yes. Tady si počkám. No, dobrý. Tak to jsem neviděl. Takový zákeřnej. Dobrý, ale. Hlavně, že jsme to dali. Ty vole.
Ale tohle mi nedělejte, hoši, to já nemám rád tady tohle. Už to je hrozný. Ale doufám, že to už tady nebude. Prosím. Hele, šutrák. Nám spadl na kebulu. Jaký bodliny. Ježkový bodliny. Tak se otevři. Otevři se. Ježíš do prdele. Jo, dobrý, ale ještě, že jsme tam měli. No, 2, to nám tak pomůže. Nevím, kam mám jít, ale dobrý. Super. Teďka se nesmíme. Jo, dobrý. V pohodě. Super. Ty speedy nám pomohly. A teďka se zpomaluje čas do prdele. Zpomalil se čas. Nemá do čic. To je hrozný, už nebudu mluvit takhle. Přináší mi to smůlu. Proč to? Jo. Tak. Jo, zvládli jsme to. Dobrý jsme. Speedy. Co to je? Čo to bylo? Hustý. Ať hlavně nechcipnu. To je důležitý. Dobrý. Tak to bylo těsný. Ale v pohodě. Takže pro tohle video by to asi bylo všechno. Doufám, že se líbilo. Doufám, že ano. V příštím díle se podíváme na další dobrodružství z Badlandu. A já se s vámi loučím a čau.